Pan Odvárka tu je. Je, takže jsme kompletní. Tady se podíváme, tohle máme zpravodajství z návštěvy prezidenta u britské královny. Tady vidíte, jak se kouká, kdy prezident s ovčáčkem jsou před oknama. Tady je docela vtipný popisek. Neotvírej, já se kouknu, jestli tam ještě jsou. Pane ovčáčku, na fotkách vypadáte úplně jinak, říká Alžběta tady, dceři pana prezidenta. A tohle je moc hezký. Tady jsem vám přivezl brož, říká prezident, a brož je tady přivázaná. A tady se ptá Alžběta, co to tam plave. Vypadá to na cigaretové nedopalky, drahá. Tak to máme z Británie zpravodajství. Nejlepší pařby jsou v noci ze soboty na úterý. A oblíbené české dopravní značení. Kam si chcete vyrazit? Můžete, přátelé. Prosím, organizace dopravy, to je naše. Tak, a tohle je taky dobrý, to je na hrobě, prosím, nepálit svěčky, ještě žijeme. Tak to bylo všechno.